Zahrada Čech v Litoměřicích hostila dvoudenní konferenci na téma zeleň v obcích a městech Ústeckého kraje. Svaz zakládání a údržby zeleně návštěvníkům prostřednictvím odborných přednášek například radil, jaké jsou vhodné typy výsadby zeleně do veřejných prostor, a mluvilo se také o zelených střechách a dalším netradičním využití zeleně. Zájem byl obrovský. My jsme vlastně v prvotní fázi počítali s tím, že to bude pouze pro zástupce a představitele měst a obcí Ústeckého kraje. Ale díky ohlasům i z ostatních krajů jsme se rozhodli tu působnost rozšířit a máme tu třeba zástupce z Liberce nebo ze Zlína. Konferenci zahajoval hejtman Ústeckého kraje Oldřich Bubeníček, který ji hodnotí jako velmi přínosnou. Zeleně velice významná věc, řeknu všude. Náš Ústecký kraj je trošku specifický, takže hlavně v Podkrušnohoří bychom si té zeleně měli o to více vážit. V poslední době se dochází k takovému výraznějšímu oteplování, nebo vidíme to hlavně v těch červnových a červencových teplotách. A myslím si, kde v obcích a v městech je hodně zeleně, tak i to ti občané dokáží posoudit a dokáží to ocenit. A pokud bychom, nebo chceme, aby mladí lidé, kteří se tady narodili, studují, chceme, aby tady zůstali, tak si myslím, že jim musíme i vytvořit ty hezké životní prostředí a jedním z tím je, aby bylo všude dostatek zeleně. Na konferenci dorazila například starostka Libochovan Miroslava Vencláková. Pro Libochovany je zeleň v současné době velmi aktuální téma. My se teď v nejbližší době snažíme doplnit a obnovit naši alej, která vede mezi Libochovanama a Řepnicema. A chtěli bychom samozřejmě doplnit i celkovou zeleň v obci, tak aby to bylo na pohled hezké a aby to taky mělo nějaký smysl. V rámci konference byl vyhlášen také vítěz soutěže Park roku. Letos se o prvenství v tomto klání ucházelo 14 parků, což je nejvíc v historii soutěže. Hodnotili jsme parky od Šumavy k Tatrám, takzvaně, i když k Tatrám ne, ale od Beskyd až po Šumavu. A byly to parky nejrůznějšího charakteru, parky ve městech, parky v krajině, dokonce tam byly vlastně tři hřbitovy, ať už bývalé nebo současné, čili parky velké, parky malého rozsahu, parky, řekněme, celonárodního významu, takže celá řada, celá škála poměrně těžko souměřitelných děl. Parkem roku se nakonec staly Tyršovy sady v Pardubicích. Litoměřice ocenění získaly před 2 lety, kdy odbornou porotu nejvíce zaujaly obnovené Jiráskovy sady.